Teď to poslední bude vyloženě praktický, bude to o uživatelském testování. A nebude to probíhat tady, ale bude to probíhat asi tady. Tak. Koho z vás se týká teoreticky uživatelský testování? Vy asi nemáte moc nějaký jako softwarový rozhraní, nebo... Budete dělat web. Super, tak jo. A, fajn. Co víte o uživatelském testování vy? To, co nám řekl Tomáš Bouda. No, tak to je docela dobrý, to je docela slušný. Takže vlastně tohle nepotřebujete slyšet. Tak já vám spíš řeknu, jak to děláme my. No. My děláme různý typy uživatelských testování, děláme v různý fázi toho projektu. Úplně nejlepší je, když můžete testovat pořád. Kdykoliv něco vymyslíte, tak si otestovat, jestli jste to vymysleli dobře. Kdykoliv něco vyrobíte, tak hned otestovat, jestli jste to vyrobili dobře. Takže v ideálním případě byste měli testovat já nevím, třeba jednou za týden, zrovna v té fázi, ve který jste. A strašně často vlastně narážím na to, že lidem se nelíbí počet respondentů během uživatelského testování. A kolega v práci odevzdával inženýrskou diplomku na ekonomce a donutili ho sfixovat nějaký, nebo tak sfixovat, nevím, to je jako správná, jako, donutili ho následovat metodiku jinou, než kterou reálně v podstatě všichni, kdo dělají uživatelské testování, dělat. Donutili ho, aby místo 8 respondentů použil zhruba 30. To je, jako, je to zbytečně, jako, konzumuje tu čas, je to zbytečný, žádný nový informace se z toho nedozvíte. A tak první věc, kterou vám chci říct, je, jak je to vlastně s novýma informacemi, které se můžete dozvědět od respondentů. A člověk, který se jmenuje Jakob Nielsen, jakož jsme na akademickém prostředí, tak to je doktor Jakob Nielsen, počítal to, kolik nových poznatků zjišťujete během testování s rostoucím počtem účastníků. A zjistil, teď mě neberte za ty procenta, tak zkusím namalovat od ruky nějaký graf. Zjistil, že zhruba u 8 respondentů už se dozvídáte tak málo nových informací, že každý další respondent, který ho si pozvete, je úplně zbytečný. Takže takový kritérium, kde říznout počet respondentů, je zhruba někde do těch 10. Já už jsem to říkal dřív, pozvu 10 lidí, přijde mi jich 8. Takže tam si můžete být jistí, že se nedozvíte třeba, já nevím, 5% informací, které byste se dozvědět ještě mohli, kdybyste si pozvali skutečně 10 lidí, a pak už to fakt klesá strašně, strašně rychle. A jiná z těch kapacit, která se zabývá uživatelským testováním, se jmenuje Steve Krug, toho možná znáte, aspoň podle jména, tak ten tvrdí, že už při třech recipientech, při třech účastnících testování, při třech účastnících testování se dozvíte tolik informací, že už nejste schopni žádné další informace vlastně využít. Běžně se vám stane, že během toho pozorování máte tolik postřehů a poznámek, že potřebujete udělat nějakou prioritizaci toho, čemu se budete věnovat. A kdybyste měli všechno, co zjistíte, opravit, tak se nikam nehnete. Takže z toho důvodu Steve Krug říká, že máte testovat se třema lidma a zjistíte možná třeba 40 nebo 60, já nevím, prostě procent toho, co byste mohli zjistit, kdybyste testovali třeba s 10 lidma. Ale už je to natolik mnoho důležitých informací, že pokud se pokusíte začlenit do nějakých oprav nebo úprav, tak to ohromným způsobem vlastně zvedne použitelnost té vaší aplikace nebo služby. A navíc nebudete zahlceni strašnou spoustou informací. A to mají dobrý třeba říci, já nevím, 4 ženský, 4 chlapy, různě věkový kategorie, to může se to rozhodnit, nebo... Další věc, na kterou vlastně u těch respondentů, těch účastníků testování,
testování, na který narazíte, je, že se vám někdo pokusí vlastně devalovat hodnotu tím, že řekne, že to neodpovídá rozložení v populaci. Jo, to je strašně velký problém. Je potřeba těmhle těm lidem vysvětlit, že vy se nesnažíte zjistit nějakou statistickou informaci o tom, kolik žen má s čím problémy. Vy se snažíte přijít na to, kde máte vy chyby v tom svém návrhu. A to, jestli tu chybu odhalí muž nebo žena, jestli starý nebo mladý, jestli vzdělaný nebo nevzdělaný, bohatý nebo chudý, černý nebo bílej, je v celku jedno. Vy odhalujete chyby a je úplně jedno, kdo ji odhalí. A samozřejmě tohleto se strašně v době obhajuje, takovýhle přístup. Takže ve všech těch metodikách pro rekrutaci respondentů se dozvíte, že ty respondenti by měli pocházet určitě z té cílové skupiny, pro kterou to děláte, a že by žádný segment té cílové skupiny neměl výrazně převažovat. Takže pokud víte, že ve vašem segmentu studenti zabírají třeba jenom pětinu, tak je blbost postavit samozřejmě pět studentů, ale máte vzít jenom jednoho a ty čtyři další si máte z něčeho, z nějakého dalšího rekrutmentu vlastně přijít. Ale není to tak, že byste si řekli, jaký je rozložení vlastně té vaší populace a hledat zástupce pro tři ten segment. Vzhledem k tomu, že vám stačí 3 nebo 8 respondentů na jedno kolo testování, tak s největší pravděpodobností nenajdete dostatečně reprezentativní ty respondenty. Takže doporučuji si promyslet, jaká je vaše cílovka a dobře popsat ty profily těch respondentů, ale vůbec jako na tom zase nějak jako extrémně nezáleží. Jestli můžu doporučit, když děláte rekrutaci účastníků testování, tak předtím s nimi mluvte. Snažte se jim třeba dát nějaký dotazník nebo něco, kdy odborně se tomu říká screening, kdy si vlastně zjistíte, jestli je to vhodný adept pro to vaše testování. Já třeba, když jsme dělali uživatelské testování na S-finance, tak jsem trošku podcenil screening a přišla mi tam paní, která tvrdila, že S-finance používá proto, že si přepočítává, jestli dostala správně mzdu. A jelikož já vím, že to tam spočítat nejde, že tam žádný nějaký nástroj není, tak jsem věděl, že jsem fakt jako podcenil ten recruitment, že prostě teď hned bych mohl skončit s tím testováním, poslat to paní domů. Jelikož já jsem škodlivý trošku a rád si takovýhle situace prožiju až do konce, tak jsem tu paní poprosil, jestli by si tu mzdu na těch financích teda spočítala. Protože ona si otevřela titulní stránku seznamu dohledacího pole, napsala mě6.cz, šla na mě6, tam klepla na kolupačku a spočítala si svým mzdu. Teda, takže my jsme měli hotovo. Jo, ten screening je důležitý na začátku. Lidi vám se vždycky staví tak, aby vám vyhověli, takže oni vám chtějí víc stříc, chtějí vám udělat radost, takže screening je důležitý. Jako jsem to říkal u té etnografie, tak i u uživatelského testování se snažte mít předem hypotézy, které chcete zjišťovat. Běžně třeba si řeknete, uživatel nebude schopen projít registračním formulářem. No, pokud nechcete být negativní, tak řekněte, uživatel bude schopen projít registračním formulářem. A problém je, že když uživatel nebude schopen projít formulářem, a on nejspíš nebude, tak když nebude schopen, tak si dáte check, splněno. Hypotéza se potvrdila. Když si ji postavíte obráceně a ten člověk tím formulářem neprojde, tak si tam dáte křížek a máte nesplněno. Jako když se testujete na HIV, to, že ho máte, je pozitivní. Tak pozor na ty hypotézy. Jak s nima pracujete. Některý lidi nemají rádi negativně stavěné hypotézy, protože to zavádí, protože výsledky jsou vlastně check, všechno dobře dopadlo. Ono to vlastně není to pravda. Takže já třeba doporučuji stavte si ty hypotézy pozitivně. Ono je to taky trošku demotivační, když si stavíte všechny hypotézy, jakože ten člověk to neudělá, nezvládne, neprojde, nepochopí, nedá to. Tak radši si říkejte, že to zvládne, dá to, pochopí, projde tím. A to, že tam pak budete mít křížky a bude to vlastně negativní, tak to je to škoda, ale furt se vám s tím bude líp pracovat. Takže máte výběr respondentů, máte hypotézy.
Co potřebujete? Potřebujete mít co testovat. No. A s čím se, co se vám může stát, je, že si domluvíte test na nějaký termín, v domění, že v té době ten produkt budete mít. A stane se, že ten večer předtím ten člověk, který vám ten web staví, tam něco chce vylepšit a celý to zničí. Takže vy ráno vám budou chodit lidi a vy budete muset poslat domů, protože nebudete mít na čem testovat. Takže vřele doporučuji, ujistěte se, že máte co testovat, že máte na čem testovat. Pokud někdo má na těch věcech dělat nějaké změny a zásahy, tak se snažte, aby buď si dal teda jako dovolenou chvilku, a nebo se snažte, aby to dělal v nějaký jiný verzi, na nějaký jiný implementaci, někde na nějakým jiným serveru, aby vám co nejmín těch věcí mohl zničit. Stává se to úplně běžně a i když se snažíte sebe víc, tak se vám stejně stane, že nakonec netestujete tu ideální věc. A proto se dost často uchylujeme při uživatelském testování k tomu, že netestujeme tu ostrou věc, že radši testujeme třeba prototyp než beta verzi. Radši testujeme beta verzi než ostrou verzi. Vždycky jdeme vlastně proti tomu směru toho vývoje. A protože to, co testujeme, je většinou nějaký nápad nebo způsob řešení nějaký situace. A nám je v podstatě jako jedno, jestli to testujeme na finálním provedení, anebo jenom na nějakým prototypu. A vždycky je lepší mít kvalitně vyvedený prototyp, který funguje a který není závislý na tom, jestli máte připojení k internetu, jestli běží elektrika třeba, nebo něco podobného. Než když máte strašně zabugovanou prostě verzi nějakého reálného webu. Vřele doporučuji, radši testujte na screenshotech z obrazovek, než na webech. Radši testujte na tom, co vám namaluje grafik ve Photoshopu, než v tom, co vám nakóduje kode. Je to vždycky bezpečnější. Takže máte co testovat, máte s kým, potřebujete mít kde testovat. A existují v podstatě různý přístupy k tomu, jak testovat. Někdo říká, že se má testovat v přirozeném prostředí, někdo se laboratorní. To nechám na vás. Já jsem spíš zastáncem toho, že to prostředí by mělo být co nejvíc blízký tomu, kde se ten člověk běžně pohybuje. Pokud budete testovat něco s dětma, snažte se, aby to vypadalo třeba takhle, pokud se toho nebudou bát, aby tam koberec, hračky a tak. Pokud budete něco testovat a bude to třeba firmní nějaká aplikace, tak se snažte, aby lidi měli psací stůl, normální velký stůl, počítač s velkým displejem, ať je to klidně v open space, je to úplně jedno. Musíte se rozhodnout na začátku, jestli budete chtít mít uživatelské testování moderovaný nebo nemoderovaný. Moderovaný uživatelské testování probíhá tak, že s tím účastníkem testování, s tím respondentem, sedí moderátor. A ten moderátor vlastně je takovým... Moderátor je český zpomalovač. Moderátor je ten, kdo, když ten uživatel začne něco dělat, tak má za úkol vlastně ho natolik zpomalit, aby byl schopen sám ještě popisovat, co dělá. Takže ten člověk, než na něco klikne, tak má říct, na co chce kliknout a proč na to bude klikat a ne na něco jiného, a že čeká, co se stane potom. To je ten důvod existence moderátora v těch uživatelských testech. Je strašně těžký najít někoho, kdo je schopen takhle donutit ty lidi pracovat. Většinou je i dobrý si na to uživatelské testování pořídit pomalejší, starší počítač, aby nebyl příliš rychlej třeba při tom kliknutí a podobně. Je lepší dát těm lidem třeba pomalejší připojení, než to, který si třeba můžete dovolit tady na škole. Je lepší testovat na Wi-Fi do klikování, než testovat na akademické síti, protože to je příliš rychlá a nestihnete se těch lidí vyptat na to, co očekávají, že se stane. Při tom uživatelském testování s moderátorem říkáte, na co chcete kliknout, proč zrovna na tohle, co čekáte, že se stane, a když ten člověk klikne, tak se zeptáte, jestli je spokojený s tím výsledkem. Tohle je funkce moderátora. Proti tomu stojí druhý přístup při testování. A to je bez moderátora. A v americké literatuře se tomu říká hlas z hůry, nebo hlas boží. A je to proto, že v laboratořích to funguje tak, že sedí sám člověk u počítače a někde jinde, přes nějaký interkom, který většinou bývá pod stropem, tak přes ten interkom z reproduktoru
na toho účastníka testování někdo z dálky promlouvá. Je to hodně nepříjemný zážitek, proto třeba u nás se tenhle ten typ testování moc nedělá. Pokud byste nechtěli pracovat s hlasem z hůry, tak můžete udělat nemoderovaný uživatelský testování. To ovšem neznamená, že člověka posadíte k počítači a necháte ho, jestli dělat, co chce. Musíte tomu člověku dát třeba papír s instrukcem, co od něj očekáváte. Rozdíl oproti moderovanému testování je ten, že vy vlastně nevíte, co očekáváte, že toho, že se stane, nevíte, proč si vybral, že se měl udělat tohleto. A tak se většinou dělá to, že po tom testu si s ním sednete a rozeberete s ním ty klíčové okamžiky. Průšvih je v tom, že ten člověk už většinou neví, proč to tak dělal, neví, co očekával, neví, proč zareagoval zrovna tak, jak zareagoval. Proto se velmi často to nemoderované testování používá buď v okamžiku, kdy není vhodný, a jste tam v tom místě moderátora, anebo v okamžiku, kdy můžete toho člověka připojit na senzory. Běžně třeba je to oční kamera, ale dneska se běžně ty lidi připojují na detektory lži, nebo se měří jejich tepová frekvence, nebo mozková aktivita, kyselost potu. Prostě tyhle ty dneska už docela dostupný, spíš v lékařských kruzích používaný metody. A zjišťuje se vlastně, jak ten člověk tím prochází. Pokud člověka připojíte na senzory, tak je hodně těžký namluvit mu, že to je normální. Ale třeba ještě oční kameru, která je nainstalovaná někde v blízkosti toho počítače, tak na to si ještě v pohodě zvykne. Takže pokud nebudete chtít do EEG, EKG a podobných věcí do detektoru lži, tak ještě pořád můžete zkusit třeba si půjčit oční kameru. V Čechách existuje několik firm, které oční kamerou disponují a jsou ochotní vám ji pravděpodobně i půjčit nebo ponechnout. Kdyby náhodou jste měli cestu do Prahy a měli byste podezření, že by se vám mohlo hodit udělat si uživatelské testování s oční kamerou, tak si klidně řekněte, nám jedna taková visí v banánu. Oční kamera je ale dobrá jenom pro některé případy. V případě, že pracujete s oční kamerou, vůbec si nemůžete dovolit moderátora, protože ten moderátor rozptiluje ten pozorovaný subjekt. Takže potřebujete mít předem dobře připravený vlastní úkoly a potřebujete vědět, co chcete zjistit. Protože jediné, co zjistíte, je kam a jak dlouho se ten člověk koukal, nic. Samozřejmě zjistíte, na co klikal a tak, že někdy něco vyplnil, to určitě jo, ale nebudete vědět, co ho vede k tomu, že se nějak zachová. Když jsem říkal teď, že to má nějaký nevýhody bez toho moderátora, tak s tím moderátorem to má tu nevýhodu, že s tím moderátorem se spíš ten člověk projektuje a spíš ten člověk tím, že vlastně postupuje tím scénářem pomalejš, tak má víc času na to si promyslet, co udělá. A má víc času třeba se i učit. Takže pokud postavíte uživatelské testování na víc než třeba 20 minutách testování, třeba na 40 minutách, tak se vám může stát, že uživatel se během těch 40 minut perfektně naučí obejít všechny překážky, které by teoreticky mohl objevit, kdyby to testování bylo kratší. Takže vřele vám doporučuji testovat spíš méně hypotéz v kratší době a testovat třeba častěji. Rozhodně si nikdy nezvěte stejný respondenty na míst testování. I to je ten důvod, proč je dobrý mít jenom 3, protože brzo vyčerpáte svoje možnosti rekrutace. Takže když budete testovat se 3, vyčerpáte si svoje možnosti rekrutace daleko později. My třeba, jak jsem říkal na začátku, my třeba postupujeme tím způsobem, že máme dotazníky a z těch dotazníků si potom vlastně rekrutujeme lidi na ty další metody toho uživatelského výzkumu. Takže máte co testovat, máte skin, máte hypotézy, máte vymyšleno, jestli metodou s moderátorem nebo bez. Teď, jak to vlastně reálně probíhá? Buď se můžete rozhodnout, že ten průchod uživatele vaším webem nebo vaší aplikací, a nemusí to být vždycky u počítače, můžete to dělat klidně s mobilama, s tabletama, a nemusí to být vždycky softwarový rozhraní, můžete někoho poslat, kdy jde koupit zeleninu, to je úplně jedno. Tak musíte se rozhodnout, jestli chcete v reálném čase toho člověka vlastně pozorovat, anebo jestli ho budete vlastně
sledovat záznam. Ve vašem případě nevím, jak se rozhodnete, ale když se rozhodnete toho člověka v reálném čase pozorovat, tak buď vás musí být tak málo, abyste se kolem něj vešli. A to se dělá strašně blbě, protože nedoporučuju víc než toho moderátora, aby seděl s tím člověkem. Když jsem ještě nepracoval v Seznamu a vlastně dělal jsem uživatelské testování na volný noze, tak občas jsem měl klienty, kteří vyžadovali to, aby seděli všichni přímo v té samé místnosti s tím účastníkem toho testování. To je strašlivě rušivý, to nedělejte. Ten jeden moderátor úplně strašný. A tím pádem vlastně potřebujete dvě místnosti. Takže máte jednu místnost, v tím máte nějaký stůl, u toho stolu máte třeba notebook nebo počítač, u toho stolu sedí ten člověk, který ho sledujete. A ideálně někde z boku sedí ten moderátor, aby viděl na tu obrazovku a viděl do výrazu tváře toho uživatele a aby zároveň neseděl ani z druhé strany toho stolu a ani aby neseděl tomu člověku za zády. Je to důležité. Pokud takhle chcete v této konstelaci něco sledovat, pak je ideální, nejspíš máte notebook, který má webcam, tak je dobrý zařídit si, abyste byli schopni vlastně pustit ten webcam. Tím pádem víte, jak se ten člověk tváří. Můžete koukat jemu do obličeje. Další věc, kterou potřebujete vlastně snímat, je, co se děje na té obrazovce. A pokud to chcete mít opravdu skvěle udělané, tak si někam sem za to rohu postavíte ještě jednu kameru a budete snímat, co se děje v té místnosti. A ta druhá kamera vlastně není úplně důležitá, ale já z vlastní zkušenosti vím, že dost často to testování něco ovlivňuje, nějaký rušivý vlivy. Přestože se snažíte pracovat v laboratorním prostředí, tak se vám stane, že třeba někdo vpadne do místnosti, nebo okolo projede hlučná skupina, nebo něco se prostě stane. Tak je to dobrý vlastně jistit i z toho pohledu. Kromě toho snímání obrazovky a kamery je docela dobrý, když zvládnete přenášet zvuk. Naštěstí, když budete teda sedět s notebookem, tak on obvykle má i mikrofon v sobě, takže nemusíte řešit, jak budete přenášet zvuk. Pokud budete mít druhou kameru, tak ty kamery obvykle, když to bude nějaký webcam zase, tak ty webcamy v sobě zase mívají nějaký mikrofon. Vyzkoušejte si předem, jestli toho člověka jste schopni tím mikrofonem zachytit, když mluví. Ty lidi většinou nemluví zřetelně a nahlas, většinou nějak jako pomíkají a nemluví nějak výrazně. Takže je dobrý si to vyzkoušet předem. OK, takže máte ten hardware, na který to zvládnete. Teď potřebujete nějaký software. Když už si tohleto promítnete všechno, co byste měli dělat, tak myslím, že si nevzpomenete na nic, pomocí čeho byste to mohli dělat. A naštěstí, když se obejdete bez téhle kamery, tak to snímání obrazovky a ten obličej vám přinese Skype. Ten je zadarmo a můžete si ho nainstalovat, je to super. Když použijete Skype, tak jste zároveň vyřešili úžasnou věc. To je to, jak to dostanete do té pozorovací místnosti. A když se znovu máme pozorovací místnost, kterou stavební dohled, když nám ji předával, tak ji překřtil na výslechovou, protože tam máme poloprůhledný zrcadlo. A je to dost nepříjemný pocit sedět za poloprůhledným zrcadlem, ale lidi si brzy zvyknou. Pokud by se vám poštěstilo sedět za poloprůhledným zrcadlem, tak to mějte za tím člověkem. A ještě ideální je, když se vám povede, tady budeme hýbat místností a ne stolem, ale obvykle se to dělá obráceně. A když se vám povede vlastně obráceně, když se vám povede natočit ten stůl v té místnosti tak, abyste to poloprůhledné zrcadlo měli třeba trošku bokem, abyste viděli přes to rameno tomu člověku. A co se dělá u nás běžně, je, že máte tu laboratoř, ve který ten člověk sedí za tím stolem. A trošku níž, než máte tu pozorovatelnu, za tím poloprůhledným zrcadlem, aby ty lidi se mohli koukat ze zhora pěkně. No. Tak. Ale tohle asi nebude váš případ.
Vy asi nebudete mít laboratoř a pozorovatelnou spolupnou kondenzaci. Tak pak je pro vás důležitý, abyste tam teda měli kameru a ten Skype. Řada doporučuji, aby ty místnosti nebyly vedle sebe. A padá vás, proč by neměla být pozorovatelná a to místo, kde se odehrává to testování blízko sebe? Protože ty vedle by se mohli třeba začít hodně smát, když ten zkoumaný dělá nějakou blbost. Jo. U nás se vývojáři právě nesmějou, ale většinou buď fanděj, anebo si teda stěžujou. Jako fanděj ve stylu, tak už na to klikni, anebo no už tam seš, ještě kousek, ještě, teď tam je. Přihořívá. Nejde to dělat blízko sebe. Pokud jo, tak se snažte, aby tam byla fakt jako hodně tlustá zeď, ideálně nosná. Takže my děláme to, že se snažíme mít třeba jednu a druhou zasedačku. Ty zasedačky buď jsou v jiných patrech, nebo jsou daleko od sebe. Ale je taky dobrý, když tyhle ty účastníci testování nepotkávají ty lidi s tím pozorovatelně, protože ve velkých firmách programátoři se moc neobýkají a nemejou, nečešou. A hlavně jich bývá hodně a pro tyhle ty lidi nebývá moc příjemný vědět, že třeba v té druhé místnosti sedí 12 lidí. Takže tam je potom důležitý, abyste měli nějaký velký displej nebo takhle projektor ideální. A na ten, aby se lidi mohli koukat, musíte mít ty repráčky, ze kterých bude ten zvuk. A pokud to budete dělat tím Skypem, tak si vystačíte s jedním projektorem, protože Skype vám promítne plochu obrazovky a do malého picture in picture obraz v obraze vám promítne obličeje. Skvělá věc, bude to dobře. Pokud nebudete mít Skype a budete to řešit nějak jako zvlášť, všechno separátně, tak zjistíte, že máte třeba 3 notebooky nebo 3 počítače pro to, abyste byli schopni přenášet 2 kamery, obraz, zvuk a tak, tak je potřeba opravdu tohleto hodně promyslet. A vyzkoušejte si, jestli vám funguje ten zvuk. A pak samozřejmě musíte mít ty křesla pro ty lidi, kteří se tam budou na to koukat. Zní to trapně, ale je to tak. Tohle je praktický tip. Tohle sice probíhá 20 minut. Ale přesto je dobrý tomu člověku na začátku dát možnost, aby šel na záchod a aby se napil vody nebo něčeho. Pokud koupíte nějaké ovoce, jako třeba něco s kuličkama, co se dá odtrhávat jako víno, tak je to ideální občerstvení pro ty lidi. Když tedy Parci vlastně končil nějakou svojí konferenci asi před 2 měsícema, tak jsme vlastně na pódiu udělali improvizované uživatelské testování. A já tak, jak jsem byl naučený, tak jsem se té respondentky zeptal, jestli nepotřebuje čudat. A ona se podívala a řekla, že jo, no tak šla čudat. A když se vrátila, tak jak jsem byl naučený, tak jsem se jí zeptal, jestli nemá hlad nebo žízeň. A ona řekla, že jo, tak jsem poslal kolegu, aby došel pro koláčky. No, musíte si předem připravit vlastně scénář toho průběhu, toho testování. A vy nejspíš připravíte scénář jako úkoly, které budou navozovat nějaké okolnosti pro potvrzení nebo vyvrácení vašich hypotéz. A nezapomínejte i na to, že tam přijdou normální lidi, kteří potřebují čůrat a pít a jíst. A přestože tam budou 20 minut, tak pro některých okamžicích je to hodně těžké. Ideálně na začátku ty lidi běžte radši si jdou vyčůrat a přineste jim kafe. Fakt to pomáhá. Bude prosím vás ještě pauza a pokračování, nebo? Ne, já myslím, že to dojde teď v rychlosti, protože máme za pár minut čtvrt a radši to během asi 3 minut skončíme. Aha. Tak. Já si potřebuji odběhnout na chvilku. To nevadí, tak za ty 3 minuty už tady nebudeme. Aha, dobře. Co vám třeba doporučuju do té pozorovatelny? Místo toho, abyste to nahrávali, tak si vemte zase notísky a zapisujte si. Nebo si vemte notebooky a pište si do notebooku. Snažte se nenahrávat videa. My v Seznamu uživatelské testování vůbec nenahráváme. Nikdy. Je to proto, že to video se strašně dlouho vyhodnocuje. A od toho okamžiku, kdy testujete, do okamžiku, než budete mít to vyhodnocení, běhne hodně dlouhá doba. I víckrát, no. A takže by vám mezi tím vlastně stála výroba. Jo, takže ideální je do té pozorovatelny pozvat ty lidi, kteří vyrábějí. Nejenom ty, kteří navrhujou, nebo nemít zvlášť jako testery. Nemá smysl mít člověka, jako jsem já, který dělá uživatelské testování.
Vždycky je důležité, aby do té pozorovatelny si hned na to testování šli sednout grafik, programátor, koder, všichni lidi, co můžou mluvit do toho vývoje. A proto vyhodnocení toho testování je docela dobrý. Když pokaždý, když tady skončí v té laboratoři člověk a jde domů, tak když vy si sednete a hned si vyhodnotíte, co jste vlastně viděli. U nás ve firmě ze začátku byli lidi zvyklí, že já, nebo ten můj předchůdce, že jim poskytoval servis perfektní. Takže vždycky po té session přišli a říkali, Martine, co jsme se dozvěděli? A já jsem zjistil, že to je strašně nekomfortní, tak to otáčím na ně. A říkám, no tak co vám přišlo důležité? A tím pádem vlastně já určitě funguji jako zapisovatel těch jejich postředů. Oni jako tvůrci mají podle mě daleko lepší, vytříbenější pohled na to, co je důležité a co není důležité, než já, jako jenom někdo, kdo tam jenom umožňuje to testování. Takže snažte se, aby vám vždycky na každý testování se přišel podívat někdo, kdo vydá. A snažte se ty pozorování vlastně vytáhnout spíš z něho, než abyste si to sami ze sebe nějak složitě získávali. Tím neříkám, že nemáte mít žádný své prostředí. A ideální je jako každý tý session si to zapsat, a když skončíte po třeba třech testech, tak za zhruba tři hodiny, tak máte hotovo. Máte to sepsané, můžete to všem poslat do e-mailu a je to. Tak to je asi tak k tomu, jak probíhá uživatelské testování.